Co děláš? Já mám dneska narozeniny. Takže? Si kupu basu. A kámo, chčiju tam do kabinky, nechal jsem si otevřený dveře a najednou za mnou přijde typka úplně. Jo, tak se chodíš takhle vylejvat na to jo, na dámský. Říkám, no a ona, já byla taky na pánských, no předtím kadi, to úplně to tam suverénně pořekla, víš co. To se poslal přímo do těch. Chlapi, jak se to lékom povede? Čau, Tádo. Čau. Ještě nějaké přání? Ne. No mám to přesně. No paráda. Kubo, pověs nám, co se ti dneska stalo v metru. Bude v 7, ve 4 na 8 ráno mě chytila. Co jsi dělal ve 4 na 8 ráno v metru? Šel jsem z party. Ve 4 na 8. No a chytila mě na Florenci docela milá paní, taková ranní kontrola. A prd prd a hned litr 500 přípal, přirážel, vole. Přirážel, doslova. Já bych říct, že dneska tady byla příjemná obsluha, paní ještě nám popřála, ať máme příjemnou cestu, ať se bavíme. Fakt jo. Já myslím, že dneska to bude dobrý, protože tahle paní to všechno odstartovala. Přesně. Táďa ten tady leští okno, aby Filip měl dobrý výhled. Pohoda. To se musí. Chlapi, chcete někdo pivo? Mazací tramvaj! Oho, cože? Yes, to nevíš, že já bych si dal. Bo, co tam děláš? Ale tak jako bude chtěla mám auto. To je tvé auto. Hej Kubo, to je tvé auto. Ne. Zaplatíme si noc v Hiltonu. No. Co to stojí? Kej si vy. A? 3000. Cože? To víc, ty. Cože? Co jsi to vybril do prdele? Noc byl tu za 3000, tak to máš na hajzlu, ale musíš tam celou noc vytírat, kámo, vole. A ještě to budeš platit. Káďa měl jednoho. A měl tři, no jo. Tak slavíš na rozkej, tak už. No to je správný, veď. Tak vám to tady není prdel se s tím jako trošku pohrávat, ale jsem v Praze, mám připravený obuše. Já bych vám chtěl říct, proč ho nosím. Jednoduchý. Přijde k tobě nějaký neukrutný hovado. No a on se hodí, kdykoliv na vás někdo vyskočí, tak ho můžete hrápnout přes tu jeho velkou papulu drzou nebo malenou. No a má po srandě a vy můžete jít zase v klidu domů. Chlapi, to je fajn plac tady. Mimi market a furt open. Mě je zajímalo, podle. Když se tady všechno zdražuje, tak jestli když jim vrátím lávač, jestli mi jde víc. 8. Kuba, to ještě vždycky. No, to nevadí. Už to máš otevřený. Já se si prdel. Ty to už nic nemá. Dělej, ale já nechci píhnout za sebou. Dělej, hoď to tam, hoď to. Oh. Ty vole, to tady nenechávej 3 koruny. Co hodně mu je? Žítě oči, líška se mě. No a já taky ne. Kamo. Další tady, pak jí vyzvednem. Jak si to užíváš? Krásný. Tady už mi to tam startuj! Kluci, že tady takhle ležíte, jo? Jo, se tady takhle mikrofonu, vedle Tonská, vole. Šolovští ten věnec, to nebo ti on tam napluje, vole, dovnitř. Čau, Arty.
čau. Ty máš papíry? Ne, nemám. Jo, ta, ty vole, tak to je pohoda, už jsem se lek, že je máš právě. Jo, jo právě, abych se s nima bavl. Jaký to je za volantem? Ale super, ale jako první den za volantem mám se nasraný. Klasika. Co máš za auto? Starý Mercedes. No, koukám podle toho znaku tady, že to je Mercedes, no. 230, no je to, ale držák, držák. Jo, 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 říká se, no. Ne, ale tady to je fakt nejvíc. Ty vole, já šláp do hovna! Ne. Kámo, teď tady... To si děláš, prdel! Počkej, pane. No, jasně. Já šláp do... To... Lidi, choďte se vysrat jinám do prdele! Není na to si na cestu prostě vzít jeden nebo dva banány. Víď, Marty? Jo. Pražský feeling, víš. Jo, tohle je pražský feeling, no. Utří prasátek, tady. Nazdár. Čau. Jero. Jo. Velikost trika, asi M-ko, co? XL-ko. Asi. XL-ka, XXL-ka. Tady si spočí zkus takový XL-ko. Dneska s vámi odehrávám feed. Ne, já. ty rýsuješ, viď? Jo, teďka jdu objem, ty vole. Dozustí, jsme v královském sídle. Já jsem jako fakt spolem, vole, ve vlaku z Liberce, vole, vidíč do Ústí, vole. Ty krásu. Tak jsem tady. Kubo, pozdrav. Zdravím z livestreamu, dámy a pánové, a všichni, co jste na livestreamu, budete ve videu. Wow. Na to, to číslo. Je tam 84 lidí. 84 lidí. Je to hodně nebo málo? No, je to adekvátní stav uživatelů na dnešním streamu a jsem z toho, dá se říct, takový pospokojený. A koho mají na tomhle streamu nejradši dneska? Ale tady slečnu za nás. Klárku, vy? Tak to je úplně jasný. Takže hlásíme se po krásné noci tady v našem obytném voze. Posloucháme tady No Name a užívám. Tak vystalo, věď. Musíte naladit tuhle frekvenci. Jediný, co bych chtěl strašně říct, že mě ani nevím z čeho, ale bojí mě hrozně hlava. A že v Praze jsou přátelský lidi, třeba takhle, jakoby málo komu se stane, že proti vám běží najednou typka, kopne vás do břicha a řekne, ode mě bys nikdy nic nedostal. Ne, víte, jak to bylo? Takhle najednou vidíme, jak typka utíká před nějakým týpkem a Marty, že jo, to vyvolal celý, zařve. Ale neutíkej svýmu přítelovi. A ona, co jsi říkal, ty jsi metko jeden a úplně na nás šla. Včera jsme měli livestream. Málo lidí, ale bylo to super. Cože? Tam asi jdeme. Ty vole, tady je úplně tvoje velikost. Co bys mi tady doporučil? No já nevím, tady to smrdí. Ty debile. Bo. Tady dáš si indický paparů. Tak co, jako vždycky? Jako vždycky, no, kámo, ty vole, ale teď jsem myslel, že chcípnu tady za účinu nějakýho džinu. Malou kolu jsem si vzal za 25 a bych ty čísla nechal po stolu, jak jsem si vzal za 25 chicken burgera, ale dva, viď. Říkám, jsem v Praze, ty vole. Jednou do měsíce, tak si... Jo, jednou do měsíce. V Bile, tak mě obsluhoval v Bile nějaký týpek. A já tam přijdu, říkám, dobrý den, hodil jsem mu tam jenom toto. On to čapnul, pípnul a opět to třísknul. A úplně, bude to 38. Říkám, tak je asi teplej. Tak mu podám peníze a on mi je vrací opět. Děkuju. Kámo, ten byl mega teplej. No, fakt. Dík. Hele, Kubo, ukaž lidem, jak se dělá reklama. Jak se dělá reklama? Takže hele, lidi, tohle je kamera TomTom a počkat. Je to TomTom Bandit. Točili 4K, 15 FPS. Což není úplně použitelný, takže to se... No to ne, ale točí krásně ve tmě, to je super, to jsme si sami koštovali na jednom videu, který jste mohli vidět. Ale ve 2.7K točí super. Jo, no to jo, to jo. 2.7K totiž 30 FPS, no. Marty, ty píšeš jako kreten. Je tam nějaký akcelerometr. Výborná věc, jako, ne jen tak. Baterie 1900 mAh, no... Víš, jak dlouho to tak vydrží? 3 hodiny. 3 hodiny a je tam aplikace na Android. Ne, i na iOS, Android nikoho nezajímá. Hele, nebuď tady,
iOSák. No a ty jsi řekl jenom na Android. No, protože jsem to prostě vytknul. Tady totiž, tady místo iOS máš napsaný to 4. Tohle, jestli je iOS, to je to 4. Hello, I'm Jim Rockwell. Our program is People in Jazz. And today our man in jazz is Wes Montgomery. And many years ago, about 1959, well it was indeed in 1959, a dear old friend with whom I had been associated, owned a record company, which was Riverside, sent me a demonstration record of an album he was about to release. And it was a guitarist then quite unknown. It was Wes Montgomery. Ty natáčíš na YouTube, jo? No, občas něco tam hodím, nějaký videa. No počkej, ty jsi teďka měl to děkování za 10 fanoušků, ne? No, za 10 fanoušků jsem dělal děkování. Jo, to je super. Tak co, jak se ti tady dneska líbí? Hodně se mi líbil ten rekt, který udělal Matrix na tebe. To se ti líbilo, jo? To bylo nevídaný luxus. Jo. To je úplně nejlepší knížka, kterou budete moct letos na českém trhu koupit. Park? Věnec. Ahoj. Ahoj.